Ahoj děti. Podíváme se na stranu označenou číslicí 1 prázdný čtverec hned do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Nepřečteme. Tohle jsme ještě nečetli. Matýsku, jak to máme přečíst? Matýsek má kartičku s otevřenou knihou. Před sebou má otevřenou knihu. Co asi dělá čte, tak to asi bude znamenat přečti tady má kartičku s paletkou a se štětcem a před sebou vymalovává nějaký obrázek. Co to bude znamenat? Asi vymaluj. Takže přečti a vymaluj. Bezva, jak to ale bude dělat? Přečte si, vymaluj jeden semafor a jeden semafor vymaluje. Bezvadný. Takže jdeme na to. Vymaluj jeden semafor. Takže já si vemu pastelku a vymaluju, ale celý to nezvládnu vymalovat. Vymaluji jenom tu horní část, která svítí to z červené světlo, co znamená stůj. A vymaluju ještě tu dolní část, která znamená jdi a ta je zelená. A vy to domalujete celé, že jo? Přečteme si dál. Vymaluji jeden semafor. Ale tohle už je jiný semafor. Tam ten semafor byl pro chodce, tedle je pro auta. Zelená znamená jeď, oranžová znamená brzdí a nebo připrav se a červená znamená stůj. Vy ho domalujete zase celý. A podíváme se na poslední. Vymaluj jednu holčičku a jednoho kluka. Tak já té holčičce vymaluju kalhoty a ještě té holčičce vymaluju mikinu. Tak, bezva. Vy domalujte celou i obličej, vlasy, nohy, boty. A klukovi tomu jednomu vymaluju triko nebo svetr a ještě mu vymaluju kalhoty. Tak, vymaloval jsem jednu holčičku a jednoho kluka. Takže vy se vrátíte zpátky a dokážete udělat celé první cvičení.